Některá má slova o nošení svetru pobouřila. Nejprve však chci všechny ubezpečit, že nikdo nebude mrznout. Zejména ne staří lidé a malé děti, jak lživě tvrdí opozice. Naše vláda se na zimu připravila a vytvořila dostatečné zásoby. Ostatně za 8 let tady předchozí vlády neudělali pro nezávislost na Rusku tolik, co naše vláda za 8 měsíců. Svetr by neměl být vnímaný jenom jako ochrana před zimou, ale jako symbol boje proti Putinovi. Symbol, že když se každý, kdo můžeme, trošku uskromíme, tak mu budeme méně financovat válku. Protože on z těch peněz, které od nás za plyn utrží, tu válku financuje. A každý jeden stupeň dolů znamená 6% úspory. To už je dost? Já ve sněmovně i doma půjdu příkladem. Snížím teplotu. Učili mě to tak i mý rodiče a považuji to za správné, obzvlášť této době. A tak prosím všechny, kdo jenom trochu mohou, aby se také snažili o energetické úspory, kde to jenom trochu jde. Svete proti Putinovi, ať je toho klidně symbolem. Spolu to zvládneme.